Popelka je televizní show, se kterou sázíte na jistotu. Je to jenom poušivarta fantasie. Ty krásný. Jistotu čtyř soutěžících, náročného módního tématu, zajímavých osudů a často i vyhrocených emocí. Fuj, to je umělý, to je hnusný. Nuda se ani tento týden rozhodně nekoná. O to se už postarají Sofie, Lucie, Silva a Hanka. Čtyři neobyčejné ženy s rozdílným módním vkusem jsme postavili na stejnou startovní čáru s 10 000 v obálce a dvouhodinovým limitem. Co zběží právě teď? Která z nich se stane Popelkou? Počkej ještě. Dívejte se. Co na to říct? Proč by měl chlap milovat na nákupy? V minulém díle jste viděli nakupovat akční dvojici, které rozhodně není cizí smích. A to doslova v jakékoliv situaci. No, to je bota. My to asi vzdáváme, jdeme dál. U Lucky v šatníku však nálada nebyla zas tak pozitivní a přátelská. Ale já bych možná v tomhle tom šla na nějaký karneval, třeba za asi. Nikoho. Netopí tam v noci, netopí. O to se postarala především mírně uražená Sofie. Tohle to, žlutá barva, to ne, to je za žloutlý už, to už vyhodí. Asi si to naše bodování nelíbilo. Závěrečné vystoupení před soupeřkami ustála extravagantní fotografka na výbornou. No, já bych ti dala tak 8 bodů. 8 bodů. Tvůj šatník a teď ty, jak stojíš tady, to jsou dva různý. To ti říkám upřímně. Dobře, děkuji. Tak ti dám taky 6 bodů. Zisk 22 bodů jí dokonce zařadil v průběžném hodnocení na první místo. Prozatímní vítězka Lucie nemá nejmenší pochyby o tom, co stálo za včerejším Sofiiným nízkým hodnocením. Sofie mi dala tak málo bodů, protože se podle mě mým stěla, že jsem já zkritizovala jakoby outfit a snažila se jakoby na mě hledat chyby. Sofie na dnešní natáčení zvolila květinový outfit, ve kterém vypadá jako ztracené dvojče Yoko Ono. A pro nízké bodování má své jasné důvody. Když dozvěděla, kolik mě holky bodovaly, i přesto, že se jim to líbilo a brali ten 6 bodů jako dobrou známku, tak já jsem vlastně tu 6 brala jako dobrou známku, takže jsem jí body dala takhle. Ne. Silvie už za 2 dny pochopila, čeho je Sofie schopná a se svými obavami se nějak netají. Já si myslím u Sofie, že určitě taktizuje, protože jsme jí dali jako nejmíň. Tak myslím si, že určitě nám to vrátí. Co pak by nelítostná kazaška neušetřila ani Hanku, tichou myšku, která se všemi vychází bez nejmenšího problému? Po včerejšku nejblíž ke mně Hanka, no. S ní se rozumím nejvíc. Mně stále je nejbližší Hanka se Silví, přijdu mi takový nejvíc jakoby v pohodě. S Hankou si taky rozumím, ale víc mi sedí Lucka. Přátelství se Silví však není to, co Lucii právě teď nejvíc zaměstnává. Myslím si, že Sofie bude a jen největší hráčka mezi náma. Zdá se, že dnešní den se zdaleka nebude nést ve znamení mírové a přátelské atmosféry pondělku. Ještě však nepředbíhejme, pojďme se nejdříve podívat za Hankou do malebného domečku, kterého exteriérová barva by lehce přivodila infarkt nejednomu vyznavači moderní architektury. Tak vás vítám tady u nás doma. Jděte dál. Jmenuji se Hana Bělonková, je mi 53 let. Teďko jsem v invalidním důchodu, jinak jsem vyučená prodavačka, prodávala jsem v oděvech. A moje koníčky, tak je i móda, šití. Já si myslím, že Hanka bydlí sama, nebo popřípadně s dětma, anebo s přítelem. Tak tohle to je barák mojí dcery, já se teď bude natáčet, protože u mě doma to jako nejde, tam je to v rekonstrukci. A chtěla bych vám představit moje dvě dcery a hlavně tu, která za to může, že jsme v Popelce. To, naše Popelka. Tak co? Ahoj. Odeď bych ji nepřihlásila, ona totiž kouká na Popelku každý den, každý den v roce, pořád kouká na Popelku, je to naše taková Popelka.
řeknu, já jsem teda sice prodávala v pánském, i boty jsem tam prodávala, spodní prádlo taky, no a v dámském tam prostě se mi líbilo, no, se taky koukat, jaký tam mají ty věci krásný, a opravdu mi to zajímalo, no. Těšíš se na Osmanyho? No, na toho úplně nejvíc, no, na ty jeho rady. No, mě je jasný, že budeš svůj outfit skládat tak, aby Osmany tě pochválil. Tak pr, na nějaké velké pochvaly bych na tvém místě u tak přísného porodce zas moc nespoléhal. Jelikož vím, že Hanka má dcery, tak si myslím, že si vybere jako poradkyni jednu ze svých dcer. Ne, ne, Lucko, celé je to o trochu zajímavější. Tak ten jste můj poradce, Lukáš, který mi vždycky dobře udělá vlasy a doufám, že i dneska se mu to povede. Já se jmenuji Lukáš, Hanku znám už nějaký ten rok, asi 2-3 roky chodí ke mně do salonu vlastně na vlasy. A připravovali jsme se na to tak, že vlastně jsme schlídli internet společně a hledali jsme nějaké inspirace. My se nesmíme bát. Že jo? Jo, nesmíme se bát a ty hlavně máš dost dobrý vkus, tak to mi určitě dobře poradíš. Jo. Já si myslím u Hanky doma, že určitě to bude mít moderní. Já jsem tady pro vás připravila takový pohoštění, doufám, že to bude stačit, když tak ještě máme v kuchyni. Já si myslím, že Hanka na mě myslela, co se týče učerstvení, když nejím to maso. Dámy, kuchařská show se vysílá v úplně jiném čase. Hanky boty si myslím, že budou takový praktický. Mám uchylku na boty, takže jich mám docela dost. Já radši mám třeba takhle ty platformy. Co se týče Hančina vkusu, Lucie nesrší zrovna vírou v originalitu. Podle mě kabelky bude mít nevýrazný, takových jako barvách, jako je černá. Některý mám malý, ale spíš mám radši teda větší. No, různě také ty žádky, protože na to já jsem úplně maniak. No, že to je takový, že to zakryje lesos a je to i teplý. Myslím si, že nebude tam mít extravagantní nějaký kousky. Pak tady mám třeba taky ty svetříky. Celá ráda nosím tutem, přesto mi líbí ta modrá barva, to mám ráda. A hlavně je teda hodně teplej, že si po to člověk nemusí pomalu brát tričko nic. Já si myslím, že Hanka se oblíká docela moderně na to, že už jako je 53, tak vlastně docela ten svůj šatník má takový mladistvej, nebojí se nic extravagantního na sebe vzít. Hanka moc šperky nenosí, takže si nemyslím, že by měla doma nějaký velký množství šperků. Jako barevný jako moc nemám, já mám spíš ráda jako to stříbro. Mám tady takový kuličky. Světlou, tmavou. Kuličky jsou jedna věc, ale mnohem důležitější je, jak vnímá Hanka rivalitu v jejich čtveřici. A jak jste si sedli? No, já si myslím, že jsme si sedli dobře jako parta. Akorát ta starší je taková spíš od nás trošku, s těma mladšíma spíš jako no. A tady máme nová Hanka. Oblíbený outfit je skutečně extravagance sama. Než se Hanka převleče zpátky do civilu, před jejím domem už se scházejí soupeřky. Některé však zřejmě přistály obzvláště tvrdě. Vůbec ani nevím, kde jsem, ani nevím, jak jsme sem dojeli. Co ty včera? Byla jsi moc nervózní. Asi jo. Jsem byla na tvé ošklivá včera trochu, co? No, tak každý jsme nějaký, takže... Já si myslím, že důležitý je ukázat, jaký jsme doopravdy, svůj temperament. Tak. A když někdo je takovej, tak proč? Takže je to dobrý teda. No. Jo, tak jo. Pomůže krátký návrat ke včerejšku vyčistit vzduch? U Lucky názor, nevím. Neumím udělat názor v Lucce, protože já si myslím, že ona bude dost takový... Ven je jedna a uvnitř je druhá. Náznak smíření je očividně zničen už v zárodku. To nás teda dneska čeká opravdu hezký den. Je, ahoj, holky, pojďte dál, jsem se na vás těšila. Ahoj. Máš krásný účes, moc si to sluší. Taky moc svýho kadeřníka, víš. Mně se líbilo, jaký dneska měla Hanka účes, bylo to neobvyklý a myslím, že dneska prozářila s těma rovnýma vlasama. Tak to jste mojí dcery, tady byly moje dcera teďko. A tady je Lukáš, můj poradce. Ahoj. Dneska já těším mě. Jsem Sofie. A můžeš mi tykat rovnou. Dobře. Lukáš, ahoj. Těším mě. Upravili ji dobře. Ano, je slušilo ji to.
Hančina prudká změna vizáže je samozřejmě hlavním tématem debaty. A ty máš své vlasy teda jaký? No já právě spíš jako ty kudrnatý. A barvu původní? Černou. Tvoje vlasy jsou původní černý? Tak jestli jsou Lukášovi znalosti v oblasti módy alespoň tak dobré, jako jeho schopnost pracovat s peroxidem, výsledek bude jistě doslova brilantní. Hey, to máš ovocem, ten máš zeleninu, jo? Nejíš to maso. Děkuju moc, jsem na to myslela, jestli sváně to. Já si myslím, že Anka byla hodně nervózní, ale přišlo mi, že to na sobě ani moc nedávala znát, přišla mi taková dost přirozená. Tak na Haničku a na vás, Haničko, na Popelky. Ať to dobře dopadne. Na nás, na všechny. Ale já koukej je dobře radit, jo? Jo. Ten poradce, protože je kadeřník, tak si myslím, že má nebo ví, o čem ta moda nebo ten styl je, tak myslím si, že je dobře poradit dneska. Tak co říkáš na holky? Já myslím, že dobrý. Jo? Jo, jaký máš pocit? Já taky, no, zatím jo. Jako dobrý. Netaktizujou zatím. Já si nebo myslím, nepocítíš že snad ne, něco takového? No, myslím si, že ne. Když jsem viděla poradce Hanky, tak si myslím, že jí dobře vybere a že nás to jako překvapí to, co si vezme. Takže obálku máme? Máme, ale hlavně se to tam peníze. Teď máme taky připravený. Káž, nedali nám mí. Máme tam přesně, krásný. Tak ani jo. Víc, no. Jdeme na to. A je odstartováno. Nákupy začínají a spolu s nimi i důkladná inspekce šatníku. A to je pravý, myslíte? Ne, já si myslím, že ne. Jo, je to takový plišový asi. Ale na rozdíl, jako nezlob se z toho, to černé, co si měla, to pončo, nebo co to dobrý, bylo. To je dobrý psycho, co? No, tohle je mnohem příjemnější. Jo. Souhlasíš, vej? Jo, to je nepříjemný materiál, neříkám, to, že... Ne, tamten můj. Jo, tamten tvůj, no. Samozřejmě. Já si myslím, že Hanka se oblíká jak běžně, není tam jako nic extravagantního, ani nic moc elegantního. To je takový to oblečení, který si normálně člověk třeba vezme do města, takový to pohodlný. My bychom chtěli jenom takový, jakoby fakt ne úplně tmavě modrý, jenom takovou, jakože... Ne, tmavě modré? Ne. Hanka s Lukášem pátrali po inspiraci po celém širém internetu, aby se nakonec rozhodli hledat obyčejné modré džíny. A kde je ta extravagance a mladický look, Lukáši? Rozmýšleli jsme, jestli roztrhaný nebo ne, tak uvidíme. Uvidíme podle toho, co nám nabídnou. A jo, Hanka nás překvapila, ne? No já jsem si myslela, že bude mít šatník v pohodě. Co se týče Hanky věku, tak já bych k ní třeba viděla už jakoby něco víc elegantnějšího, třeba nějaký košile, jakoby delší sukně. Třeba tohleto. Je to ošklivý. Holky, co řeknete, mám pravdu nebo ne? Sofie si nebere servítky ani u soupeřky, která je jí ze všech nejbližší. Proč se nám ukázal? Já si myslím, že ty jo. Co? Oteč se. A i padnou si myslím ty slimky. No, tak já můžu teda rovnou říct, že mě se asi nelíbí tady to. Jo. Na mě to je moc tmavý. Ta se mi nelíbí, protože není to můj vkus. Sylvie, zkus nám to nějak stručně a jasně shrnout. Takže Hanky šatník se mi líbil i nelíbil. Mně se tam nelíbilo, myslím, že nějaký tričko, protože bylo roztáhlý a jestli to ráda Hanka nosí, tak jo, ale mně se to nelíbilo. Hani, otvírám obálku, jo? Otvírej, ty seš tady. Je to na mě teďko. Vážení diváci, právě jste byli svědky jednoho z nejrychlejších nákupů prvního kousku za celou historii Popelky. Kam jdeme dál? No na nějakou tu košilku. Košilku? Halenku? Sáčko? Něco takového? No. Jo. Zdá se, že pomoc profesionála přináší první ovoce. No, co? Pěkný. Dobrý. To je úzký trochu, no. Mi to pořád přijde jakoby zajímavější a lepší, než měla Sofie. Nemusí být zrovna. To ne. Tu to je takový staromodný, jako nudný. Máme jeans look, takže potřebujeme něco jenom takového jednoduchého, trefného. Jako z džíny to bylo snadné, ale u vrchního dílu už i poradce váhá. Hančiny boty udělaly nejsilnější dojem na Sylvii. Nejvíc z botníku se mi
líbil u Hanky, protože mi přišel takovej sportovní, společenský a tak. Tak velkolepé pointy, jako byla tato, jsou schopni skutečně jen verbální velikáni. Tak mi se určitě líbí tady ty boty. To jsem věděla. Protože tady ty boty. Styl, no a jo, mi se taky líbí. Tady ty boty, ty mě bavily. Ona v podstatě v těch botách má podobný styl jako já, protože má ráda vyšší na té platformě. No a jinak já si nemyslím, že má špatné boty, ne? Co, ne, má hezký boty, mi se líbí taky. Co, holky? To může být takhle na pláž. No, i taky běžně nošení. Jenomže jedině, co mi mám na to, že já nemám ráda, když mezi prsty mám tohle sto, jo? Najít vhodný vršek k modrým džínům by neměla být žádná jaderná fyzika. A přece... A něco takového? Potom jako přes, já nevím, když budeš mít nějaký dílečko a hodit přes to jenom, víš, tím džínům. To je dobrý. Flanelová košile je skutečně originální řešení. Budete hledat i kovbojský klobouk. Jíha! Teď jsem spokojený s nákupem, protože si myslím, že... A i s radama. Ještě mi nesnědla, takže jsem moje spokojená, no. Máme zatím košilku a džíny. Jo, vlastně máme ještě košilku. Takže nás čeká ještě boty a to nejdůležitější kabelka. Kabelka, doplňky a něco pro tu košilu. To je luxusní čas. To dáte, jak se říká, i s prstem v nose a s kávou v ruce. A co se mi nelíbí, to je tady to. No, vidíš to. Ve mně přijdou takový, já nevím. Hele, co? To jsou takový jakoby moc tudy, je to trošku jakoby pánský styl, no, který jakoby třeba moc lidí jako nemusí, bo jako moc holek si myslím. No bocha. Co? Já jsem to mi vůbec takový... nejdou, že? Ne, já, podle mě jsou na tebe moc jakoby široký. Tady. A mně se líbí. Mně přijde, že... Mně se právě líbí. Mně se líbí ten extrém, že má štíhlý nohy a obrovský boty. Sofie, a to je tvá osobní preference nebo nějaký lokální kazachský módní trend? Kdyby se nelíbily, já se ani nedivím, protože Silvie má úplně jiný styl. Prostě v oblíkání a i těch bot. Vyšší. Protože tam mám krátkou tu nohavici a ten zip. Jako ty nejsou vůbec špatný, takovýhle nějaký. No, ty máš tam za sebou. No, něco takovýho. No. I v té košile by to šlo, vy. Holky, tohleto já mohla vybrat, jako chodím do práce každý den. Ale ladí ti to tady ty barvě? Jo, za prvý možná a za druhý já mám ráda zelenou barvu, jakoukoliv. Ale víš, co mi to třeba přijde? Takový lesácký. A když si představím myslivce, tak vidím jako takovýhle barvy a... Tak rozhodně dneska Hanky kabelky líbily se mi víc než včera u Lucky, což je to docela divný, protože Lucka je mladá a je to prostě pro mě nebe a dudy, no. Sločky nemusím, no. Mně nevadí, ale možná kdyby to ten materiál bych dala trošku jiný. Dala by asi tu ekologickou, to tedy kůži asi. Ekologickou kůži. Rozdílný kabelkový vkus přivedl Sofii k překvapivému zjištění. Mně se nejvíc teda líbí tady Takovou ze všech asi. Hele, je to hned vidět, jak jsme úplně každá. Jiná. Že úplně, ale co se týče všeho prostě. 36, 36, 37, no a oni nemají. Nemají? Ne. Hejdecky. Obrovská smůla. Takové úžasné boty, ale 39 jsou zrovna vyprodané. Hanka tedy musí hledat náhradní řešení a spokojit se s druhými nejlepšími. Připadá, že takovýhle šátky vždycky dávali do bravíčka do toho časopisu. Že to přijde takový jakože hodně obyč. Nevím, já to neumím, proto do toho... Nedosahu. Jedině můžu prostě říct, že jaká barva je třeba hezká, třeba takhle, To je pěkný. Jo. Přiznávám se, šátku mě rozumím, to je můj handicap vlastně, stylu oblíkání, ale kabelky byly pěkný. A jak se ukáže, Sofie není jediná, kdo nerozumí šátkům, alespoň tedy těm hančiným. To nevím, to přijde nějaký, no oni to možná, zašitý, to nevadí. A tady ta taky, všechny.
Zatímco doma se holky pořádně rozdováděly ve stylu Tisíc a jedné noci, Hanka s Lukášem brázdí obchodní centrum ve snaze objevit boty pro jejich džínový outfit. Já myslím, že to vypadá dobře. No, pokud tobě. Ukážu se. Je dobrý. Tak bereme tu ty boty. Boty jsou v tašce, ale rozpočet je stále víc než velkorysý. Zbývá nám něco kolem 5000. Košile nám nahradila sako, takže uvidíme, ještě scháníme nějakou jenom lehkou košilku. Ještě nám chybí kabelka. Co? Ještě nám chybí kabelka a doplňky. Tak kabelku teďko? To bylo New York City. No, kdyby to nebylo to nic. S ostnama. Nic. Tak ještě možná by přes... Průzkum v Hančině šatníku pokračuje dalšími všeobecně nepochopenými kousky. No, vzali byste si tady to holky na sebe? Mě vadí tam ty chlupy. A velikostně teda? Hledáme jak velkou? Takhle nějak velkou. Takhle velkou, jo? Takhle velkou, s nějakým zipem. Jaký by máme zip, ukáž? Máme právě stříbrný. Takže nemůžeme za zlatým. Jo. Sorry. A co hledáš? Něco, co se mi líbí. Z toho bych si asi taky nic nevybrala, protože nosí hodně trička. A já jakoby trička takového stylu, který ona má, vůbec nenosím. Ale zase si říkám, že ten styl, který ona tam měla, tak jí podle mě jako dost omlazuje. Takže k ní mi to šlo. Půjdu do ty černý. A velikostně je taky dobrá, jo? Určitě. Hanička si vybrala kabelku. Tak. Výběr kabelky byl nakonec docela rychlý proces. Hlavně žádné výstřelky a extravaganci. Ať to pak unosí. Teď jsme nakoupili kabelku, která se nám hodí úplně ideálně k botám, takže jsme sledili teďkom boty, kabelku, takže už nám to moc neschází a máme ještě necelou hodinu času. Jste prostě dobří, co na plat. Téma netéma, Hanka ani při dalších nákupech nechce opustit zajeté koleje. Jako to ticho nesmí být elastický. Jo. No jasně, no. Já tebe kouknu, jo? Jo, já to ještě nemám, víš, já to dávám na to podprdu. Jo. A horší, aby to nebylo moc průhledný, Lukino. Lukino, ty jeden zvědavče, jedeš od té kabinky? Akorát bych musel koupit podprsenku. Ty víš, já podprsenkám hrozně rozumím, no. Ke zkoušení podprsenky tě už snad Hanka nebude potřebovat, Lukáši. Soupeřky se doma přesunuli k bižutérii. Jestli to s dovolením, děčata, líbí se mi tohleto. Jako mně přijde takový vkusný docela. Šperky hodnotím u ní, jako jsou takový slušný, byly takový praktický. Zmínila se, že má ráda stříbro. Stříbro mám i já ráda vyloženě. Já teda zase nemám ráda stříbrnou, nebo respektive nemám ráda, ale myslím, že jakoby k mému typu jakoby je lepší zlatá barva. Bižuterie byla taková jako na jedno brdo, všechno bylo jakoby stříbrný. Já teda stříbrnou nenosím, ale myslím, že zase na Hance to bude úplně jako v pořádku. Koule. Super, já jsem si vzpomínám si na jeden film, jak se tomu na Nekonečný příběh, mi to připomíná nějakou tu. Lucie, tak to si zašla opravdu hluboko do historie, zas tak starý kousek to asi nebude. Stres u většiny popelek klesá úměrně s přibývajícím počtem nákupních tašek. U Hanky je to ale ku podivu přesně naopak. Já úplně začínám být nervózní víc než na začátku. Já nevím, čím to je a přitom máme většinu už nakoupeno. Mně se asi tady líbí všechno. Jo? No. Líbí nebo nelíbí? Líbí. Jo, líbí. Vidíš to. Šperky a bižutérie, to je to, čemu Silva rozumí. A ani její nedokonalé vyjadřovací schopnosti nezabrání v tom, aby to všem dokázala. Šperky byly dobrý, mně se líbily, určitě byly všechny stříbrný, protože je má ráda a mám to ráda taky. Bylo to dobré. Já vždycky nevím, co mám říct. To nevadí, Silvo. Hlavně, že Lukáš s Hankou vědí, co dělat. Zbývá nám 49 minut, takže už jdeme koupit jenom hodinky, nějaký ještě... Nějaký prstínek. A máme hotovo. Jsi taky moje zlatíčkový, to mi tak hezky poradíš. Zvládneme to, že jo? S tebou vždycky, s tebou všechno. Ve šperkovnici holky po koulích najdou i jeden neidentifikovatelný předmět. Tak mě připadá docela zajímavý toto, protože...
je těžký určit, jako, jak se to nosí, ale podle mě to bude nějak na prst, a na ruku. Nějak na se na to ruku. Provlíkne na ruku. No, takhle jo. Tak to by bylo divný. Přijde alespoň Sylvie na to, k čemu je určen onen záhadný kousek. Kolik paty stojí? Vám to povím. 8670. Tak ty můžete dát zpátky. Ve značkovém klenotnictví Hanka nepochodila, tudíž musí ze svých nároků přeci jen slevit. Já si myslím, že... No asi. Takhle, no. Třeba to slouží úplně k něčemu jinému. No já fakt přemýšlím. Co je to gumový? A tak to je na vlasy. Na vlasy. Může být? Takže by se to... Třeba ne? Takhle a na nosy. Já nevím, ne, tak sůlí. Nevím, tak nevím teda. Já se rovnou zeptám. To udrhá. Holky, rychle, my máme málo času. Po vyčerpání prvotních nápadů přicházejí na řadu i ty méně pravděpodobné. Hanko, co to je pak je? To je nějaká erotická pomůcka nebo co? To mi taky napadlo. Je to nakonec obětavá kameramanka, která neváhá a věnuje svoji končetinu na pokus pro dobro lidstva. To je možný, no. To určitě u nás se to klasicky nevyrábí. No, zklamalo mi to, protože já jsem myslela, možná je to fakt erotická pomůcka nějaká. Tak asi ne. No počkej, ani to neskracuje tady. Tyhle vám klidně zkrátím. Hodinky a bižuterie jsou posledním dnešním nákupem. No, takový nějaké jsem si představila. Víš, jako Arabella, princezna Arabella. Obálka je téměř prázdná a Hanka téměř úplně spokojená. Tak nám zbývá půl hodina do konce dvouhodinového limitu. Máme pořízené všechno. Jo, jsme hotoví. Časová i finanční rezerva vydala Hance i na profesionální make-up. Holky zatím na dvorku sumarizují uplynulé dopoledne. Myslím, že dneska jsem Sofii poznala nejlíp za tu celou dobu a docela jsem byla jakoby překvapená, že je taková rázná. Myslím, že nebude mít problém s tím jakoby někoho pomluvit, být taktická. Ale taky má hezký výhled, co? No, kromě té továrny, ale jinak je to hezký. Mm. Chtěli byste tady bydlet? No. Někde tady? Nevím. Já ne. Já taky ne. Vyhovuje, jsem v centru. No. Tak vy jste prostě holky města. Ale já tak umím si představit, proč ne, tak já bych mohla tady být. Rázná a upřímná Sofie je realistka. Tak u mě není smysl taktizovat, protože já si myslím, že už předem prohraný to je, protože 4 body to už nezachrání. Já jsem fakt zvědavá. To je taky zvědavá, no. Já se byla tak ve stresu, jak jsem byla já. Já jsem nestíhala, já jsem všechno vybrala poslední půl hodinu. Jo. Ale já myslím, že ten její poradce, že to, že jí poradí dobře. Bez Lukáše bych to teda určitě nezvládla. To určitě ne. Já myslím, že jsme vybrali to asi to nejlepší. Že kdyby jsme přebírali, tak si myslím, že by to nebylo úplně to top. Takže to, co jsme vybrali, si myslím, že Hance úplně padne. A... Můj osobní názor. Já si taky myslím, no. Ono většinou, co první padne do oka, tak se k tomu člověk potom taky i vrátí. Tři sudičky se už mezi tím přesunuli do studia. S jakým výsledkem za nimi přijde Hanka, to zatím jen hádají. Já myslím, že říká, že sukně moc nenosí. A třeba by nás chtěla překvapit, takže si sukni vzala. A nějaký ty vysoký boty? Já na ní moc ty vysoký boty nevidím. Já myslím, že je mít nebude. Určitě bude mít vyšší nějakou platformu, bych řekla. Ale nemyslím, že by třeba měla jehly nebo takhle. Tak já si myslím, že bude mít rifle. Možná nějaký pěkný rifle, protože má nohy hezký. Sukni dlouho je slušet nebude z toho důvodu, že je malinká. Ale krátko nevezme, protože... Starší. No. Ale by mohla přijít třeba i v šatech. Se svým soutěžním outfitem byla dnešní popelka Hanka hotová v podstatě raz dva. Postavou by si to sice dovolit mohla, ale povahou se experimentům vyhýbá. Proto během rychlého nákupu zvolila klasicky stříhané džíny s otevřenou košilí, v tmavých barvách a bílým tílkem. Nevyužila ani šanci vyhrát si z detaily a sáhla po černých doplňcích a jednoduché bižuterii.
Tak co, holky, jak se vám líbí můj outfit? Super. No, tak já jsem, holky, koupila první džíny, protože jako jsem chtěla nějaký pěkný, kvalitní, pak boty, no a pak jsme se odjeli, tak jak co nám přišlo a co se nám líbilo, i když jsme měli v plánu úplně něco jiného. Třeba lidičky, jak jsem říkala, že bych chtěla zkusit na podpadku, ale u mě jste je neviděli, jenom platformy nebo sportovní boty. Já myslím, že to moc sluší, líbí se mi to, jen mi teda přijde škoda těch bot. Já si myslím, že kdyby, že ty boty jsou takový na mě, já takovýhle boty mám ráda, baví mě, ale jakoby k tomu stylu mi nepřipadají úplně jako vhodný, že mi tam chybí jakoby to elegantní, že podle mě třeba ty boty by mohly jakoby doladit ten prvek té elegance. To mě poradil i Lukáš, takže že se to jako nosí, že to je fakt jako... A kabelka je teda krásná. Tričko, jestli můžu vidět. Jo, to je jenom takhle tím. Jo, no tak to je moc pěkný, takže to hezky představuje to sekci, který si jako představuje. No. To je hezký. A to je sáčko takový? Ne, ale je to nebo takový to je... jako... Takový plátěn, no. Takový plátěn jako košile, nebo? No, na způsob košile. Na způsob košile, to je... A riflovýho jsme nic víc jako nekupovali. Ale chtěla si původně ten mít i vršek riflu. Ne, nechtěla. Celé ty dámy holky viděli spíš těk riflích a botaskách, tričku, sportovním, stulíku a tak. Takže jsem teď zkusila něco jiného. Co mi na to řeknou, jak mi ho hodnotí. Líbí se mi to, líbí, Hanko. Jedině já bych řekla, aby teď kabelku, když si dala tak vzala do ruky, tak vypadá mnohem líp ta kabelčička opravdu, než takhle přes rameno. A tě boty mi trošičku neladí s tím vrškem, ne vrškem, ale s tou halenou. Mně přijde halena je elegantní taková a boty takové víc jako sportovní nebo ležerní se tomu říká, nevím. Je to. A jinak jako je to fakt pěkný, sluší tě to, účes máš krásný teda a i nalíčena si moc pěkně, sluší tě to, musíš se malovat. Děkuju. Takže Hanko, mně se líbí tvůj outfit, taky mi tam vadí ty boty. Kdyby si měla třeba na podpatku, tak by to bylo i víc elegantní, i asi i sexy, jinak máš to takhle super. Díky. Tričko mě překvapilo, to myslím, že to, že je jako hodně jako dobrý. Bych u ní nečekala takovýhle jakoby elegantní a sexy tričko. Od každý jsem slyšela jako kolik jako to hodnocení, jo. A nedokážu odhadnout, kolik by mi dali bodů, jestli třeba to budou strávat. Nelíbily se mi boty, dám ti dolů jako jeden bod. Mrzí mě ty boty teda. Mě taky. A trošku to... To stáčko nebo to košile. Asi možná k tomu byla by hezký takový sačko nějaký, že jo? No takové právě, já bych to právě úplně vyměnila, právě ten vršek. To je trošku širší, řekla bych, takový trošku jakoby... No tak desítku bych chtěla asi vidět každý, to si myslím v tom bodování. Osmička by mi taky udělala radost, i devítka. Ale já si myslím, no, že my jsme asi začali dost špatně, že té Sofii jsme dali málo bodů. Že jsme jim měli dát víc a že v tom se to teďko asi ponese, že jo, to bude takový, nevím, no. No, jestli já můžu něco říct, tak já si myslím, že sexy tam nebylo skoro nic a to tílko vlastně, jo, kdyby jsem dala tu košeli, tak to trošku tam možná je, že jo? Myslím si, Silva, možná i tu osmičku, možná i Lucka osmičku a ta Sofie si myslím tak 7. Myslíš, že jsi to vymyslela sama, nebo že jí hodně rodilý poradce? Já si myslím, že ty džíny si vybrala ona a tomto, že ji vybral on. A já zase, co jsem viděla ten šatník, tak můžu tvrdit, nebo trošku jako, já myslím, že i ona, spíš ona víc tam toho dala. Já myslím, že to budu nosit, že to unosím. Ty boty, ty si myslím, že jsou pomalu celoroční. Mě by zajímalo, jak moc ti pomáhal tvůj poradce. No tak můj poradce, ten mi pomohl opravdu hodně. Moc mi pomohl, řekla bych, pomohl na 90%.
bez Lukáše jako bych to určitě nezvládla. Lukáš jako fungoval úplně bezvadně. To jako za to musím strašně ještě jednou poděkovat. A vybral ti úplně všechno? Úplně všechno ne, ale jako hodně mi přemluvil k těm botám, jako jo. On dělal módní přehlídky a tak a říkal, že prostě teďko jde hodně ten styl těch bot, než se na to lidi zvyknou. A když se to tak veme, tak mám dva styly vlastně v jednom. Mm. Okay, jeden elegantní, jeden sportovní. Styl se teďko misí. Jako no, právě. Tak to se mísl podle mě jako už dost dlouho, ale tady ty boty mi přijdou, že já nevím, jestli třeba nosil už jako dva roky zpátky, nebo já jsem třeba takovýhle měla asi před 3 lety. I když je teď řeč o Hančině soutěžním outfitu, Sofii nedá pokoj záhada se šátky. Hani, prosím tě, řekni mi, proč tě šátečky doma si měla takhle zašitý, jako... Ty, jak se také dávají kolem toho krku, myslíš? No já nevím, ale tam měla zašitý. Všechno měla jsem je zašitý z toho důvodu, že já nevím proč, když si to dám kolem toho krku, to je jako, tak že tady je to mám jako takový to a tady mi to visí, tady mi to vlastně visí. A tam, když to mám zašitý, tak já to mám pak tak... A to dáváš dvakrát, jo? No. Aha. Tak holky, tak jak to vidíte, kolik mi dáte asi tak bodů? No já pořád přemýšlím, mám v hlavě 2 čísla. A mně opravdu, mně to nepřijde jakoby elegantní. To tričko je super, ale to, ta košile, dejme tomu, a ty boty mi přijdou, že prostě patří trošku někam jinam. Možná, že kdybych ty boty nechala, ale měla pořád jakoby víc elegantnější ten vršek, tak to třeba bude takové, dobrý. To je také do té špičky, no, takový... Jo, ale jakoby ten motiv, jako na tom, já vím, to nepřijde, jako, třeba, nepřijde mi to elegantní, protože to spíš takový jakoby streetový, takže... Otočíš se mi ještě. Dobře, že jo. Já dávám 6. Díky. No, takhle ti řeknu... Když jsem dáš tu košili, nebo co to je, tak je to elegantní, ano. Možná i sexy. No, sexy jo. Určitě, no. A já tě obdivuju, že takové věci vůbec si ještě dovolí, já teda ne. Ale z mojho pohledu teda to tílko, jako celkově, to tílko tam prostě nepatří. Dávám ti 9 bodů. Děkuju. Hanko, mně se tvůj outfit líbí. Nelíbí se mi tam ty boty, protože mi přijde, že nejsi sexy. Kdybys měla tam ty boty, tak myslím si, že by si i byla vyšší. Vadí mi tam taky ta košile. A proto ti dávám 7 bodů. Díky. Stylově nevhodné boty a neladící vršek stály Hanku v hodnocení soupeřek pár bodů. Celkově jich ale získala 22, což ji řadí pro tuto chvíli na první místo vedle Lucie. No, překvapila mě jako Sofie s tím bodováním, že mi dala tu 9 a Lucka mi překvapila, že mi dala 6. Sylvie je naopak v této chvíli už všechno jasné. Tak já si myslím u Sofie, že chtěla, aby vyhrala Hanka a prostě... Mně to určitě oplatí taky, jak jsem jí dala i já, nebo jak to mám říct. Dobře, na to budu vzpomínat, protože vlastně jsem si to užila s Lukášem, s tím byla sranda, hodně mi poradil. No a jinak jako si myslím, že tady jsme byli i dobrá parta, jako holky docela dobrý, tak dobrý, no, užila jsem si to tady už. Jenom to je pro mě výhra, že jsem tady. A na závěr rada na zlato, přímo od našeho odborníka. Dámy, overall též je velice trendový, ale pozor, pokud jste malá, není pro vás to dobrá volba.